Vemte si strebičky. Dneska. Vemte si, vem si. Vem si. Ale
Diváci. Slovácko nemá daleko. Tak hodně zdravíčka a štěstí novomanželům. Ať jim to dlouho a dlouho vydrží. A to Honza. Teď ještě tady ty... Na mě? Teď tady kus... Zdraví ženicha a nevěsty. Já jsem jako svědek. Já jsem byl svít. Nevěstu. Je od cesty holka. Na jejich zdraví. Tady, pojď si vzít. Já si mám vzít. Víte, co jsem se chtěla vzít? Děcka! Měla jsem ho? Jo. No tak ještě můžeš. Ne, ne, to děláme. Dámy, no. Rázu, prý. Toho neviděl. Thank you.
Zdenku, ty musíš jít přes dálová s bážím čem. Thank you.
Tady bude ještě jedna limuzína. Čí to je tady toto? Tady je moje nebesa. A pojď. Jeno, jeno. Ale jo. No mám, máme. A kdo jste měli jít? Je to vyjádlo, nejde tady na to. Ale já nevím, co si mu dělat. Ale chtěli by jít, přijde, co si mu dělat. Ty růžový, jako. No, žádný půjdem před něma. Hej, jdem pomalý, jdem pomalý. Dáme se na, jo? Hej, dáme se na. Thank you.
Přicházíte, abyste se radovali spolu v novém životě. A si radu. Radu. Yeah.
strany, jo, tam jste.
Nevěsta je šťastná, že už to má za sebou, že? Ne. Já jsem vypadal, že to je to, co jsem říkal, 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 že to je to, co jsem říkal,
Pořádně, chlape. Pořádně, tak. Zapomeň, jak to si to zapomeň. Nebo. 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 Nebo.
On to umí. On to je kopaň. A jeden kousek Ruskovky na Ruskavé. Venku. Tady. Vyvazte ráčí. Hurá! Hurá! Fotky.
To je si stůl, by potřeboval na židle. Tento zmatek, co nastal. Nebyly židle a stoly, tak prosím za prominutí. Ale vyřešilo se to. Vážení svatební hosté a milí novomanželé, dostalo se mi velké cti vás všechny co nejsrdečněji přivítat svatební hostině na oslavu sňatku dvou mladých lidí, Lucie a Zdenka. Než již můžeme říci Bednarčíkovi. Nejprve bych chtěl jménem rodiny, nevěsty a rodiny ženicha poděkovat za hojnou účast u svatebního obřadu a za veškeré poskytnuté dary, které novomanželi od vás obdrželi. Obě rodiny si nesmírně vážíme, váží přízně, které se jim z vaše strany dostalo. Mně v této chvíli nezbývá nic jiného, než se připojit ke gratulaci a popřát novomanželům Bednarčíkovi na společné cestě životem hodně štěstí a božího požehnání. Nezdraví, tak je vzájemně spokojeností. Lucko, Zdenku, na zdraví! Ještě hudbu, hudba! Jak se vám tady líbí, co? Líbí se vám tady?
ty lidi, co? Andrejka se stydí, ale že jo? Ale byla to pěkná družička. Ty, já si vás surpletu. Tady je Zdeneka, jo, bodyguard. Thank you.
Thank you.
ti s tím, ne? Poslední úpravy. Otoci? Tak, teď není čas. Aha, jo, to je takhle zase. A Venku, to by to... Posuňte se trošku, tam je špatný pozadí. A hodně, hodně. Pro. Ještě pro mě, za pozdušinou pozdušinou. Tak, tak. Jak labutě. Labutě. To je. Konečně. Dobrý. A už to má. Tak, a už se nehybejte. Týr. Super. Kdy tam? No, podívej si strejdo. Mějte se, dano. Týr. No. Jsi tam za nima? Výbor. Mafie, žije určitě nějaký pikle. Určitě nějaká mafie tady něco chystá. Slavo, jdu jak za počkej. Thank you.
Ty kus vědni. Otevři oči, tak, jasně. No počkej, ale to je pravda, to je ono, to je krásný. Ludko, chytku, chytku. Ale za zadě vidět zadek. Tak, výborně. Dejte ty hlavy k sobě. Otevři oči. Tak, tak jo, mám to, dobrý. Počkej, to je chytky, jak to vypadá ze chytka. To je jako chytka, jo, záhraň. Ne, v Evropě. Ano, tak. To je ono. Ještě, tak to nechci. Já to nechci.